Na záražení na Patreon vítám vás u druhého dílu z Warhammeru za prince Sigvalda Velkolepýho. Nejprve bych vám chtěl moc poděkovat za první díl, který se vám líbil. Některým z vás jsem udělal druhý Vánoce, což vy víte, že se snažím ve většině případech vám vždycky udělat nějakou tu radost. A máme tady taky první pojmenování, takže i za to vám moc děkuju, i za ty komentáře, které jste tam napsali, byly pozitivní a jste rádi, že teda ten chaos nakonec přišel. Je pravda teda, Trote, že škoda, že ten chaos nevylepšili, bylo by to samozřejmě zajímavější, ale už jsem čekal moc dlouho a už jsem to sliboval, tak je to tady, je to tady. Tak, abych na to teda rovnou nezapomněl, tak vyvolení si tady pojmenoval náš domísek na Melkorova stráž, takže moc krát děkuju. A pak tady máme jeden zajímavý název, Pekelný kanon. Víte, že ve většině případů, když jsem bojoval proti chaosu, tak jsem si tam stěžoval, ale i obdivoval na tento kvalitní pekelný kanon, který nám vždycky napáchal ohromné ztráty. Takže tento kanon se bude jmenovat Ohnivá flusačka. Takže Dané, moc krát ti děkuju za pojmenování. Kdybyste cokoliv chtěli ještě přejmenovat, ať jste to ty Dané nebo domísku, ale vy ostatní, tak víte, že si máte napsat. Jinak teda ten začátek byl takovej, že vždycky, když přijde chaos, tak víte, kdo to odsere s prominutím jako první. A ve většině případech, nebo ve 100, možná 10%, to tady odskáče Kislev, který teda, i když má brutální posádku, tak nemá šanci se chaosu ubránit. A tím chaosem jsme teď my, takže Kislev to musel taky schytat jako první. Tak, my jsme tady už s princem něco málo napáchali. Trot mi tam ještě psal, že pokud teda fakt nechci dělat ty marodéry, tak je dobrý tuhle budovu zbourat. Tím získáme navíc růst a ten využijeme zase na něco jiného. Ondra mi tam taky psal, že chaos má strašně moc dobrý vozy. A pokud teda se chci učit za ty vozy, tak je dobrý je udělat. Ale co není dobrý, tak je využívat tyhle ty psy chaosu, případně tyhle ty nestvůry, kteří fakt nic moc nevydržej. Sice síla zbraně 160, ale zbroj 10, takže podle mě nám strašně moc rychle utečou. Já teda, abych nezapomněl, já už tady chci tuhle věcičku. Máme tady slavného hrdinu. Buď si tady máme možnost dát agresora, chytráka, anebo ďábelskou krásu. Což ten Farmord vypadá hodně dobře. Velikost aury velení plus 40% při útoku. To by taky nebylo špatný. Umožňuje útoky 1 pravděpodobnost úspěchu přepadení plus 10% zdejší armáda. Já si tady dám toho Chenta. I když ten Jorhul bonus čelnímu útoku a síla zbraně by taky nebyla špatná možnost, ale dáme si tohle týpečka. Dáme si tohle týpečka. Snad nám tady něco předvede a v příštím kole ho teda šoupneme do armády. Stále si nejsem jistý, jestli je dobrý tady to město obléhat. Počkáme si jedno kolo. Je teda pravda, že ty kola hodně moc proklikáváme, ale ono na jednu stranu se teď za chaos začátku nedá dělat vůbec nic, takže vlastně nám nic jiného nezbývá, než se k něčemu pořádnému dostat. A tady ty marodéry já šoupnu do pryč a tebe dám do armády. Tak. A teď ta možnost. Počkat ještě jedno kolo, ale riskovat to, že na nás možná někdo zautočí. A nebo na ně zautočíme teď hned. Jaký tam jsou šance? Samozřejmě jsou tady vyšší ztráty. I tak si myslím, že když zneužijeme ty marodéry na to, aby se dostali k hradbám a naše vyvolený nebo naše válečníky chaosu poslali hned na ty hradby, tak si myslím, že máme šanci zvítězit. A já to teda jdu zkusit. Nebudeme čekat, jdeme na to. Mám strach tam čekat. A radši to udělat hned a město zbourat nebo něco s ním udělat a začít budovat, než tam zbytečně vyčkávat. A oni můžou posilovat. Vím, že teda jsou pod útokama, ale i tak těch jednotek určitě můžou verbovat jakožto AIčko velice, velice hodně. Tak, já tebe šoupnu sem. Marodéry
marodéry pošlu tady dopředu. Vás dám takto. Tak. Tam je nechám tady vzadu. A vás bych mohl nechat. Vás bych mohl nechat tady. A zkusíme zahájit. Uvidíme, kde tady borci budou. Ty okamžitě pojď zničit tu bránu. Celá by mě zajímalo, jestli budou schopní na mě zautočit. Jo, oni mají vlastně tohle. Hm, jasně. Tak, jdeme. Tak, jedem. Zkusíme tady trošku odlákat, zkusíme tu bránu tady zneškodnit, jestli se nám to povede. Obětujeme tady ty marodéry. Tak kolik, můžeš střílet už, nebo co? Krása, 4%. To je málo, ale věřím, že to bude rychlejší. Jedem. Ty marodéři, vydržej něco málo. Něco málo vydržej snad. A zase takový ztráty nemají teda. Tak jdeme. Střílej. Já už bych teda ale mohl střílet sem na tu stranu. Protože se tam dostaneme. Tak, vylezte nahoru, okamžitě. A vy pojďte na tu bránu a vy se začnete střílet. Žádná sláva teda. Zkus ještě tady vystřílet něco málo. Jak to vypadá tady na té straně? Dělej, běž. Tak, uvidíme, jak nám to půjde. Nějaký ty ztráty tam jsou, ale byl bych rád, kdyby teda alespoň ty vyvolený přežili. Tak si je tady držím pod svýma křídlama. Tak kolik? 43%, hodně pomalu nám to takhle jde. Dělej. Lezem. Krásná rána. Co tamhle ta brána už konečně? 69%, no to je málo. Krásná rána. Tak a jdeme. Tak, co tady na té straně? Dělej. Velký meče tady jsou zrovna, jo. Tak, pojďte se tady na ně přiřítit. Nádhera, doufám, že nebudou mít šanci. A pojďte laskavě dolů. Pojďte tady nahoru, se si má vypořádat. A ty, prosím tě, začni střílet sem nahoru. Tak, paráda. Co tady ty velký meče? Držej se. Právě, že se držej, no. Budeme muset tam něco udělat, rychle. Jestli chceme mít šanci. Hezká rána, zdrhli. Perfektní. Tak, začni střílet sem nahoru. Tak, super. Přál bych jim tam nalítnout tady ze zádu, takže pojď. A tady ta strana, dokážete se prosím dostat? No, tohle tam se mi zrovna nechce moc. Tady jsme se fakt zasekli na dlouho. Ale zase, když by se nám povedlo. Ale na to, jakou máš zbroj, můžeš začít střílet už, konečně. Třeba bych ještě, aby se trošku stáhli. Jedem, kašli na to, potřebuji tady ten charge. Wow.
Jeď, ale jeď. A ty velký meče kašleme. Tady to zrušte, ale jedeme. Potřebujeme rychle se sem dostat. Pokud ta možnost tady nějaká je, tak jdeme. Ale pojď se ještě dostat sem. Vrať se zpátky. Tak, kde máme ty psy, sakra? Jdeme. Jedem. Tak, dostali jsme se skrz ně, super. Začni střílet tady na ně. Začni na ně tady střílet. Jeď. Už musíme probít. Už nemáš střely, super. Pojď pokračovat rychle, projděte to. Výborně, tohle to jsme probili. A jdeme nahoru, šlechtice mrtev, což je důležitý. Tak jdeme, je to naše, ztráty jako prase, ale je to naše. Tak, super, běžíme. Jdeme. Co vy jste se tady takhle zasekli blbě? Šup! Tak, s těma mečema tam něco udělejte. Tak, výborně. Výborně, doufám, že ty mi tady nepadneš. Normálně se mi tam zasekli, chápete to? Normálně se mi tady zasekli. Ta brána není zničená, nebo co? Tam bezva. Tak, charge tam do těch střelců. Ty už zkus dát charge tady, ať se jich zbavíme. Krása. Když chcete, tak to jde. Ale musíte chtít. Nevím, proč s těma jednotkama tady vůbec nemůžu zacházet, to teda fakt nechápu. Ale s tím asi neuděláme. Ta brána podle mě není zničena. Nechápu proč teda. Jedem. Výborně. Až teď s nima můžu hejbat, to je jako docela brzo. Tak jeď, tohle už dopadne dobře. Marodéři jsou fuč, vyvolení přežili. Ale nepřežili nám ty druhý, podle mě. Yes, je to tam. Vraťte se zpátky. Vítězství je na dosah ruky. To doufám. Pojď sem na tu stranu. Pojď taky na tu stranu. Ale oni se ještě vracejí, no to není dobrý. Takže ještě zápletka nám tady pokračuje, no výborně. Dělej, vymlaď to, výborně. Dáme charge. Yes. A běžíme pryč, Pyrrhovo vítězství. Padlo nám tady kolik, hele, oni přežili. Všechno nám přežilo, pokud se dobře koukám. Prince teda 64 kg. A náš nový bojovník 53 kg, zajímavý. Není to taková bída, jak jsem čekal. Tak oni nám padli. Škoda, jedna jízda. Dobře no.
Já tohle to asi risknu, i když ten růst doplňování ztrát, to by se nám strašně bodlo. To by nám bodlo. Máme srovnat se zemí. Kašlem na peníze. Kašlem na peníze. Doufám, že teď na mě nikdo nezautočí. Ale by bylo možná dobrý pospojovat. Tak. Tak, výborně. Tak, uvidíme. Uvidíme. Doufám, že bude mít klid. Ale jo, vypadá to, že no, Kislev do nás nepůjde teď. Takže máme čas teď na to. A ještě jsou obléhaný. Yes. Tak, tohle jsem potřeboval jako sůl. Jako sůl, takže. Tohle to já nejspíš asi zbourám, ale já se podívám, co můžeme verbovat. Prachy na to máme. Válečníci chaosu obouruční. Wow, ctižádostiví šampioni. Hezky. Takových dobrých jednotek tady můžeme mít dost. Tak, halapartny. Já bych potřeboval dvakrát halapartny. Dám si tady obouručáky. Rovnou tady asi dvě kola počkáme, takže tam dáme další válečníky chaosu. A viděl bych to, že jsem šoupnul ještě jízdu. Tak, a tahle armáda by mohla být docela, docela dobrá. Tak, jdeme dál. Případně mi můžete sami napsat, jaký je nejlepší složení jakoby za chaosáky. Já teda samozřejmě s tobou hrát podle sebe, ale... Dary, po podpisu této smlouvy udrží druhá strana obdržen... O, ten, jo, tak to ti nebudu dávat. Ready. Tak, jmén je teda zničen. Proveď nájezd na tuto oblast. Tam se dostaneme. Prak už zase není obléhaný. A z tebe vezmu, dám ti tady mistr Čepele. Ještě jedno kolo teda vydržíme, já teda budu chtít ale tohleto ještě se zbavit. A uděláme zbroj a štít, zbroj a štít. Jaký v nich je jakoby rapidní, no celá je jako rozdíl. Jsou dokonce lepší. Velení 90, 85, rychlost 28, 32, 46, 36, 62. Já chci tyhle ty teda. Ať to máme rozdělený. Ať máme trošku ty šampiony taky. Tohle to se nám teda vytuní, budeme mít dvě jízdy, jedny tady ty psy, jedny z plozence, dokud nám nepadnou. A myslím si, že tohle to je ideál. Tak, jdeme dál. Von Karstein proti Reiklandu, no budiš. Ale město zničeno. Já myslím, že naše 20. armáda už je ready. To znamená, že běžíme. Tak. A co tady s tím můžeme udělat? Tak, super. Ale ty jednotky by tam nemusely být, ne? Podle mě taky museli utrpět nějaký ztráty, když to bylo obléhaný. No zkusíme na to zautočit. Azogu, co pak? Dobře, pojď se mnou do války, není problém. Já se půjdu tamhle podívat na ty trpaslíky. Jo, takhle, dobře. Takže ty mě tam nepustíš. Konfederace, zimní zub a chodci světa. Já teda budu chtít okamžitě se dostat někam sem. Tak. Tohle to já budu chtít teda zbourat. Prozatím. Protože ty psy ani teď ty jízdní dělat nebudu. Já si myslím, že to, co teď máme, bude bohatě stačit. Pěchotu teda necháme úplně v klidu. A půjdeme... Budeme teda směr tady ten kazit. Tam to všechno srovnáme se zemí. Podíváme se na diplomaci. A jak jsme na tom spolu, hele. Dohoda, vojenský spojenectví.
Myslím si, že to může být. Ne? Tak obrané. Dobře. Skylink. O, necháme to být. Oni si, když tak přilezou, po kolínkách dorazí. Ale myslím si, že ta bitva byla hodně dobrá. Hodně dobrá. Povedla se. Zimní zub a tisíc tlám, ale hrajte si, jak chcete. Hezký války tam. Now. Teď my teda nemůžeme téměř nic dělat, ale já tady tu budovu stejně asi nechci. A my jdeme bojovat. Takže já tady okamžitě proběhnu. Máme teda velký pochod. Celá koukám, že až takhle... Takhle rychlý to máme, ale já si tady projdu za těma trpaslíkama a začneme je tady mydlit. Dáme si snad i nějakou zajímavou bitvu. Pro vás teda. Abyste měli na co koukat. S těma krysama uvidíme, možná je do budoucna taky půjdeme zrušit. A nebo oni si tady rozrostou, i to je možnost. I to je možnost. Copak dohoda? Proč ne? Ready. Já bych se potřeboval dostat sem, výborně. A zkusíme tady rovnou dát nájezdnický postavení, ať tady něco málo nakrademe. Tak, s váma máme teda tu spolupráci, jak má být. Vojenský spojenectví si můžeme dát. A klidně, hele, běžte to tady doníčit. Ať se toho zbavíme. Vy jste taky s Kislevem, takže klidně běžte sem. Ať mě posloucháte a jdeme do dalšího kola a jdeme zautočit. Jdeme si na bitvičku proti trpajzlíkům. Agent se připojil do armády, to mi je jedno, co vy tady jdete dělat? Doufám, že mi tady nechcete útočit, hele. Pokud mi vyhlásíte válku, pozvu všechny naše bratry, aby jsme vás rozsekali. Tak, odhalené, jasně, zničená. Konečně máme technologii. A tady ti dáme teda marodéry, to nepotřebujeme, marodéry, tady všechno pro ty marodéry. Třeba bych už něco lepšího, ale... Tak, dáme ti oko boží. Tak pojď, jdeme na to zautočit. Výborně. Peníze, chceme peníze nebo růst? Máme srovnat se zemí. Tak, tady ti dáme obranu jednoznačně. Ty mezi tím se teda doplníš a půjdeš tady pomalinku dál. A nějaký problémy tady jsou, které by nás zajímaly. Nezajímá nás tady vůbec nic, takže běžíme dál. A oni si to zabrali, krysy. Mně to je jasný, že oni si to zaberou. Pak s nima bude možná problém, ale... Teď je důležitý, aby ten Kislev padnul, což padne, a pak, až začnou žně, co se týká říše, tak... Magie. Princ Igval velkolepý. Hrdina na verbu a místě. Tady máme. Čaroděj. No vida. Tak já nám pryč ještě tady toho marodéra. A pojď ke mně. Jo, ty budeš dobrý. Ty budeš dobrý. Já zkusím to tady někam... Zkusím to projít sem až. Já myslím, že mi tady nikdo nemá... Možná mi tady někdo ublíží, ale... Ale dáme si ještě bitvičku nějakou. Wow. Ty mě takhle pronásleduješ. No tak to jo. Ale můžeme si tady dát jednu bitvu. Ten kanon, ten se o ně postará. Pošleme tam čistě jenom pěchotu a nebudeme to nějak tady protahovat.
Dáme zahájit. Já bych teda tam mohl dát ty střelce, to je pravda. Tak, pojď sem. Počkej, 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 počkej. Pojď takhle. Tak. Tak. Vás dám sem. Já si dám tady dozadu. Jo, ono vás je pár, ono vás je jenom 8. No tak proto. Ale trošku se stáhni, já se jí počkám na tu pěchotu. Tak tohle asi nechci, to jsem vyhodil asi zbytečný prachy, ale... Ale my budeme chtít teda asi tohle to dát pryč. Jako je to zajímavý, máme tam dvě jednotky, jako zase proč... Proč si je nevyzkoušet, že jo, ale... Wow, ty vypadá je dobře. Ale asi budeme dělat klasické jednotky, no. Ne, ty začni střílet už. Ty začni už střílet. Tady se postavte na tu stranu. A pojď. Přesnost. Chci vidět přesnost. No. To je hezký. Tohle je hezký. Tak, ještě jedna rána. Když ne, pojď střílet tady někam. Wow, hezky. Ale pojď, jdeme. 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 Vy začněte střílet. A s váma to proběhnu dozadu. Tak, zkus vystřelit. Ať si ji taky vyzkoušíme trošku. Tohle to nebylo přesný, teda, jak jsem plánoval. Tohle nebylo vůbec přesný. Tady ty střelci mi za stolik asi nepomůžou, bych to viděl. Můžete do něj mydlit, jak chcete, ale... Jedem. A vy už utíkejte, potřebuji s váma bojovat. Jdeme. Bezva, ta přesnost je úplně luxusní, to asi řeknu tisíckrát, ale fakt dobrý to je. Přišel k vám chaos, asi jste mě nečekali, že za váma přijdu. Tak, asi klidně, hele, přestaň střílet. Ty tady pojď do nich skočit a vy normálně střílejte. Jo, tohle to je ono, tohle je ono. Tady nemají šanci. Tady nemají jednoznačně žádnou šanci tady něco předvíst. I když trpaslíky mám moc rád, tak... Bohužel. Tak, zdrhej. Začni střílet sem. Výborně. Výborně. Tak, pojď. Tak, bitva je u konce, to bylo docela rychlý. A vy klidně můžete jít tady na něj, na toho pána Run. Zkus tady dát charge nějaký, zajímavý. A jo, skočili jste mu krásně na záda, ten pán Run, ten by to tady měl schytat úplně hned. Může být sebe lepší. A je to tam. Kolik jsme měli ztrát? 33, to by šlo. Tak, mám radost, zatím postupujeme dobře. Zničíme ty trpaslíky. Já mezi tím teda ještě zkusím teda, jestli se to povede, postavit nějaký ty budovy. A uděláme armádu a běžíme. A běžíme na říši. Velení, přízeň. Můžeme si dát klidně velení, ale můžeme vzít přízeň. Proč ne?
Tak, s armádou, který velí princ, vyhraje v třech bitvách. No, tak to už jste měli sčítat, protože vyhrávám zatím po každý. Tak, pro marodéry rozhodně nechci. Pro válečníky chaosu, splazence chaosu a vyvolené. To by nemusel být špatný nápad. Tobě tady dáme obranu. A tobě dáme tady ohnivou kouli do začátku. Tak, pojď rovnou tady zautočit. Tohle naštěstí, asi možná budeme bojovat. Tak, radši to odbojujeme, aby jsme nestratili ty naše převelice vzácné psy, takže jdeme na to. Ne, že by to pro vás bylo něco asi epicko zajímavého, ale něco bude, něco bude. Musíme se pomalinku připravit, musíme taky se trošku rozehrát na to, až přijdou ty silnější armády. A myslím si, že trpaslíci nám tady nějakou tu malinkou show určitě zařídějí. Tak, my máme rozhodně tady kanon, takže ho budeme chtít zase využít. Akorát teda nevím. Ale já ti dám tady. Šoupnu ti tady těch 8 jakožto si žádostivých šampionů, tak vás tady budu takhle šetřit. A trošku jsem nad tím přemýšlel, že by to bylo 8 statečných, co sledujou vlastně jakoby poslední série nejvíc, takže by se dali pojmenovat, ale tam se zase tolik podle mě jmen nevejde. No, ještě to zkusím nějak promyslet, je možný, že se na to vyprnu a prostě propustím, dám tam někoho jinýho, ale uvidíme. Tak, tohle to máme. Šupnu vás tady někam takhle dozadu. Já si myslím, že za stolik vás asi využívat nebudu, že tam pošleme akorát tu přední linii. A jdeme. Ty začíná okamžitě střílet. Tak, ukaž se. Výborně, už to letí, tak hlavně ať tam je ta přesnost nějaká. Wow, hezky. Tak, pokračujeme. Kolik mají střeleckých jednotek? Hele, za stolik ne. Takže by bylo možná dobrý, kdyby jsme to už tady hned využili. Začněte střílet. Krásná rána, střílejte dál, hlavně mi tam nesej mi prosím tě prince. Tak co, střílíš nebo nestřílíš? Střílíš? No tohle už bylo trošku mimo. Tak, jedeme. Tak, já vás tady pomalinku teda vyšlu dopředu. Jdeme si s nimi malinko pohrát a bohužel ta jízda za stolik nedělá, no tak bojujeme proti trpaslíkům, takže se to dává očekávat, nebo dalo očekávat. Ale i tak to vůbec nevadí, to tak vůbec nevadí. Tak, jdeme. Zkus tady vystřelit, jestli to zvládneš. Wow, hezky. Ale jo, hele, nějaký ty ztráty to tam hodilo. Stáhněte se dozadu, už vás tady využívat tolik nebudu. Běžte rovnou tady zautočit na ty kušníky. A vás poštu tady na tohohle pána Rune. Ale pojď sem. Zkusíme udělat nějakou neplechu tady v těch řadách. Krása. A něco tam udělaj, Ondro, něco tam udělaj. Není to teda nic světovorného, ale... Hele, střílej sem dozadu, dokud to jde. Rovnou využijeme i tu jízdu na blízko. A jednu jízdu šoupneme sem. Tak, výborně. Ukážeš tady vystřelit, nebo to je na tebe moc blízko? No, sejmul jsem si možná i svoje, ale... To snad nebude zas takový problém, běž mu pomoct. A jednu jízdu dáme tady na tu stranu, výborně, takže ty kušníci by to neměli zvládnout. Pokračujeme. Tady ještě pokračujte. A zkuste zautočit tamhle vzadu na ty dlouhovousí. Jedem. Slay every mortal.
tady. Takhle dozad, to by mohlo být dobrý. A jo, jo, stejnou jsem si svoje, ale je to v pořádku. Tak, rozhodné vítězství. Měli jsme 50 ztrát, oni měli teda 119 a 146. Kanon 64 kilů. No, zajímavé, zajímavé. Na to, že to vystřelil kolikrát? 4x, 5x, abych nekecal. Tak 64 kilů docela jde. Už se těším na to, až proti nám budou bojovat větší armády. To si myslím, že tam nadělá větší paseku. Uděláme pak ještě jeden kanon. Co tady dáme? Tady ty peníze nejsou zase tak velký. Já si dám ten rychlost doplňování a růst hordy. Tak. Rovnou bych ti tady mohl dát útok zblízka. Proč ne? Uděláme s tebe ještě něco lepšího. Tobě tady dáme taky smrtící čepel. A tobě bychom tady mohli dát hořící hlava. Hele, dáme ti tady hořící hlavu. Vy si tady teda v klídku doplníte. A půjdeme teda zaútočit ještě na ten krakadrak. Ať to máme za sebou a nemusíme to do budoucna řešit. Tady koukám, že je takováhle slušná armáda, takže by bylo dobrý, kdybys konečně na to zaútočil a pak se vrátil a zabral ten Volsgrad. Je dobrý, jak dostávají ten Kyslev, ten hodně rychle padne. Možná mě i mrzí, že teda je zničíme úplně, abych se možná ještě potom se k ním vrátil a že bychom je potom ještě jednou vypleskali, ale to už asi nezvládnem. Tak, co Kyslev? Kyslev vyhrál, jo? Oni tam mají posádku, jako ono se to nezdá, ale podívejte se, ty naši spojenci už tady mají dvě armády, spojenci vytáhli proti sídlu, běžte tam ještě jednou zautočit. Mezitím teda, já napůjdu 54% pro jistotu. Dáme tady ještě postavení nájezdnické, těch 614 si vezmeme tady odsaď. A je to poslední město tedy, který vlastněj. Ale my to můžeme dát rozšířit. Tak jo, jdeme na to. Žádný nájezdy. Dáme si tady nečisté legie. Nákladné udržování minus 30% pro všechny jednotky. Kapacita verbování hordy plus 3. Nákaza chaosu a rozhordy plus 4. Což je docela dobrý, si myslím. To docela ujde. Tak. V tom krakadraku by podle mě mohla být i nějaká posádka. Takže by ten souboj ještě na závěr mohl být trošku zajímavější. Je teda dobrý, že ty budovy trvají fakt jedno kolo. Jo, tohle budeme chtít. Tohle budeme chtít. Zautočíme tam hned teď. Ať už si tam nedají nějak dokupy, protože verbujou stále. Dáme si tam jednu věž, konečně jedno kolo jenom. Výborně. Dvě kola. To se mi čekat nechce. Takže jedno kolo tady vydržíme. A půjdeme jim teda to město srovnat. Možná tentokrát si vezmu už peníze, ať máme trošku už do kasy něco, nebo peníze, tu přízeň, abych vám tady nepovídal nějaký nesmysly. Co se týká diplomacie, zimní zub, vztahy se nám stále krásně zlepšujou, s tím kmenem taky, a scaling, tam se nám zhoršují, takže možná ten scaling bychom tam mohli ještě dobít, ale to si myslím, že až moc hluboko, na to si počkáme, až budeme moci další armády. Možná už teď můžeme nějaký armády, ale Clan Mulder, dobře. Takže budeme bojovat ještě proti těm, proti krysám. Tak to tady vymlátíme všechno a prdíme na to. Prdíme na ně. Tak. Co ten Kyslev je zničený? Ne, vy to obléháte. Oni jsou schopní furt takhle rychle verbovat. To nechápu. To fakt nechápu. Tak. Já ti tady potom dám asi tu mantikoru, ale ještě budu přemýšlet trošku. Dáme ti tady rozhodně obranu, protože ta obrana u tebe teda není zas tak slavná. A jdeme bojovat. Dáme si tady poslední bitku proti trpasíkům prozatím, než se přiblížíme možná k jiným, ale my jsme říkali, že vlastně tuhle tu sérii nechceme nějak zbytečně dlouho protahovat. Chceme si to vyzkoušet, potřebuji si zjistit, jak to funguje. A brzo rozjedeme nějaký bestie nebo něco takového. To by si myslím, že by mi taky mohlo bodnout. Tak. Hele, vás si dáme sem. Možná bych tam mohl dát pro jistotu někoho jiného.
abych o to nepřišel. Tak. Vás si dám sem, vás si nechám 8 statečných tady vzadu. Takto. A tebe dáme sem. Dobrá. Jdeme na to. Dejte si přesnost. Nebo přesnost. Průrazní zranění, tak jsem to chtěl říct. Tady si dáme vitalitu a rychlost, třeba vám to k něčemu pomůže. Vás jsem teda vyslal. S váma půjdeme pomalinku dopředu. Pomalinku dopředu, ale spíš bych chtěl počkat, aby ty jednotky šly trošku pomalejš. Tak. Běž. Tak, nějaký ztráty tam uděláme, ale jo, to jo, tohle by šlo. Naše flusačka krásně flusá, takhle by to mělo vypadat. Pokračuj, akorát teda koukám, že tady je docela solidní tma. Kraka draku, divím se, že tady vůbec žijete v tady tom místě. Zkus zautočit tady, jestli by to šlo. Tak, klidně zrychlete. A tady bych potřeboval přesnost. Pojď. Nádhera, to jsou krásné ztráty, tohleto, krásné ztráty. Pokračuj. 23%, 10%, to už si myslím, že už žádným způsobem neohrozíte. A běžte bojovat, tady vylezte, ty tady taky vylez. A vy pojďte tady normálně přes tu věž nahoru. Tak, super. Výborně. Leste, ty les nahoru. Nádhera, to je ono. I chaosáci umějí dobývat. Ale tady ty ztráty jsme dali fakt dobrý. 41 kg, ono to jako se to nezdá, ale oni jako dost udělají. No vidíte to, něco málo to tady hodí. Tak, tady normálně krásně to vymlaďte. A my potom dobijeme, nebo zabijeme tady toho pána Rům asi, nebo šlechtice, tentokrát šlechtice. Tak, bezva. Jedeme. Výtečně, pojďte ty hradby tady dobít. Konečně jsem si za ten chaos zahrál po tolika letech. Tak, dělej. 83, pojď. Wow, to asi trošku minul, ale nevadí. Vítězství na dosah ruky, to bylo hodně rychlý. To nemůžou vydržet, takovýhle jednotky, to je... A jo, ty máš taky čaroději, ty máš taky zbroj docela slušnou. Třeba bych potom teda u toho, u prince, už konečně něco zajímavějšího. Tak, super. Hele, bacha na záda. Ale máte ještě dlouhou housí. A ty se na to vyprdni, protože po tobě střílej. Takže na to kašli. Nějaký ztráty jsi tam udělal. Zničil jsi zběž? Ne, dobrý. Už jsem ti chtěl nadávat. Prosím tě, vylez nahoru. Ty pojď taky nahoru. A s váma bychom mohli zautočit na tu poslední jednotku tady a máme vymalováno. Tak, ukaž se ty řezníků, běž ho sejmout toho tána. Ten tán vydrží strašně dlouho. To všichni moc dobře víme a známe. Tak, nepřátelský šlechtic byl zraněn, výborně. Tak, jedem. Jedeme dopředu. Vy možná ještě zkuste tady něco střelit, ale nevím, jestli tam ještě něco zvládnete. Vraťte se tam zpátky, nalítněte tam dozad.
A s váma půjdeme zautočit tady na ty zbývající poslední dlouhou sí trpasličí válečníky. A víš o tom, že máš teď studi, jako jo? Já jsem ti víc bran neotevřel. Tak, super. Krása, už se jim to tady rozpadá. Škoda, že tady není moc světlo, no. Tady toho za stolik nevidíte, ale posun tam nějaký bude. Ty klidně přestaň ustřílet. Jo, hezky. Tak, co tady máme? Kde jsou? Tady jsou. Tak, jdeme do nich. Jdeme do nich. Ale tady ještě. Tak, a už zdrhaj. Výborně, máme to tam. Ani nevím, co bych dělal jako trpaslík, jestli bych jako jedna jednotka a bojoval do konce, anebo se vzdál, no. Asi jako tím, že se vzdáte, tak třeba proti chaosu byste byli asi hned zabitý. Možná by vás ještě nějak využili a možná byste byli otroci, já nevím, jak to tam fungovalo. Nebo jak by to fungovalo, ale asi si tak představuju, že by byli nějaký otroci, možná by byli zabiti. 71 ztrát, 5000, to už je lepší částka tohleto. Tak, a teď buď si vezmeme těch 8625, anebo to srovnáme. Já si to radši vykradu tady, tentokrát. Krakadrak, výborně. A co bychom ti tady mohli dát, hele? Růz hordy, to by taky nebylo špatný. Já ti tady dám ještě zbroj. Tobě tady dáme hořící hlavu. Trošku se doplníte a zkusíme ještě příštím kole něco postavit. A teď půjdeme teda asi směr nejspíš směr Krysy. Aby jsme se s nima taky vypořádali a na tom severu fakt nic nebylo. Co chceš? Ale jako, ale jo, dobře, že jste to vy, tak vám to tam plivnu, ale... Tak, máme tady vák od Grimgora, Ostland byl zničen. Oko boží, příjmy ze všech budov hordy minus 15%, no, ne, že by mě to nějakým stylem trápilo. Tak, pojď sem. Tak, a co můžeme dělat? Rozhodně tady dáme válečnou svatyni chaosu. A tím jsme prozatím teda skončili zase. Možná tyhle ty jedny rozpustíme. Necháme tady nějaký místo. Potom tyhle ty psy dáme taky pryč. A máme asi dvě halapartny. No. Nevím, jestli to bude stačit zrovna, ale jdeme dál. Dáme si ještě tak 2-3 kola. A pro dnešek by to zase stačilo. I tak doufám teda, že se vám to líbilo. Něco málo tady bylo. Něco málo jsem vám tady řekl. I když to není nic zázračného, ale tak víte, už mě znáte delší dobu, tak... Trolí lepka. Ale my máme tu svatyni a teď mě zajímá, jak to tady bude fungovat. My můžeme konečně ty vyvolený udělat. 1500, to je docela pálka. Vyvolení obou ručáci, jo. 100, 120, 53, 50. Hele, dám vás pryč. Dám tam tohle. Tohle taky dáme pryč. Dám tam ještě tyhle. Možná tam dám ještě jedny vyvolený. Vyvolení halapartny, možná bychom mohli přeci jen 36, 47. Možná tohle taky dáme pryč, i když zase necháme to tam, uvidím, co na to řeknete. Kanon ještě teda samozřejmě nemůžeme. Já si tam dám ještě ty jedny vyvolený prozatím. A můžeme ještě jednu jednotku, jo. Tak tyhle ty vyvolený halapartny, ty nám padly, takže to tam dáme. Zajímá mě, jak to tady funguje. Jasně, tato legendární šlechtice tě odblokuje, když po bitvě obětuješ 10 skupin zajatců.
Ale můžeme už jet s nějaký armády. Což možná rozjedeme až příště. Takže tady ještě jedno kolo počkáme. A půjdeme se podívat na ty krysy ještě. Schválně mi poraďte, jestli jste třeba čekali na to, až budete moci odemknout nějaký ty lepší, jako třeba Archona. Nebo jste si už mezi tím... 1000 tlám, na co tam budu točit? Nebo schválně jste si udělali jenom takovou třeba obyčejnou armádu. No potom teoreticky vlastně bychom tam mohli toho Archona doladit. Ale už to jako trošku přeháníte. Tak, máme armádu připravenou. Tak, pojď sem. Armáda si myslím, že je hodně dobrá. Já možná fakt začnu ještě dělat tu jinou armádu, ale já budu muset teď od těch krys něco málo nahrabat. Protože nás to bude fakt hodně stát. A tady jste to zvládnuli? Zvládnuli. Jste šikovný, když chcete. Zaútoč na ten Kislev znova. Nechci tady žádný orky. Takže se trošku schopte. Podle mě krysy obsadili Prák. Podle mě tam jsou. Hele, tady ještě kyslevácká armáda. Tak, hele, pojď se tady podívat schválně, co tady je. No jasně. Ne, že bych to nečekal. Tak, tady si vezmeme růst. Získali jsme 1500. Dej zavraždit nebo zranit následující počet postav jednu. Z Norsky, jo. Tak tohle to asi chvilku potrvá, si myslím. Tak, tady se malinko doplníme, tobě dáme další zbroj. A trošku se teda doplňte, aby jsme mohli pokračovat. Ještě si chci dojít tady do té pevnosti. A fakt přemýšlím, že bychom jeli tu armádu ještě jednu. Pán chaosu, útok zblízka, to by nemusel být velení v armádě. Já spíš dám tady tebe. Požadovaný přebytek obyvatelstva. Kolka, no tohle se těším, až budeme mít. A tento legendární šlechtic se ti odblokuje, až postavíš tuto budovu shromáždění dračích ogrů. A tohle co jsou ty, jo. Zase čím víc armád budeme mít, tím to bude lepší. A oni začnou mezi sebou takhle umírat z toho důvodu, že jsou poblíž, ne? Vojska hordy, které se nachází příliš blízko sebe, začnou mezi sebou mít rozbroje. Jasně. Doufám, že jsem si nezranil tady tu svoji armádu. Samozřejmě, že zranil. Tak na tohle zatím prdím. Na tohle zatím prdím. Utratil jsem nějaký prachy, ale... Na tu druhou armádu teď kašlu. Vím, že bych to zvládnul, ale já teď potřebuji, abych tu armádu měl kompletní. A brzo si teda uděláme další armádu. Možná jsem přišel o nějaký ten růst, ale... Žádný proklínání. Kyslev byl zničen výborně. Tak, velení pro marodéry. Já chci určitě rychlost doplňování ztrát plus 5% a růst hordy. To je to, co my chceme vidět. Tak, pojď zaútočit ještě sem. Tam se dostaneme až v příštím kole. A vy jste se teda vypořádali s tím Kislevem, což je fajn. Já potřebuji ten Wolfsgrad tady dobít. A ta pekelná jáma, to bude docela hukot na dobití. Ale co už. Ale tady mě trošku prudě nějaký tyhle ty bíci. Tak, pojď, pojď, pojď. Vy si to tam klidně zaberte v klidu všechno, ale pokud mi budete sloužit. Tobě dáme. Odolnost vůči střelám, jednoznačně. Tady bychom mohli dát... Pláž ohnivé kaskády. A pojď se tady podívat, co tam je. Tak, tady je úplný prd, takže to takhle rovnou zničíme. A já chci peníze.
Tak, rovnou se doplň. A že bychom rovnou ještě zautočili na tyhle, podle mě tady budou, ale já si spíš myslím, že by bylo fajn, kdybychom zautočili na tu pekelnou jámu. 20 000 to nebudu obětovat, to teda jako ne. Pro válečníky chaosu. Síla zbraně pro explozence chaosu. To zatím nepotřebuju, pro všechny válečníky chaosu vyvolené a stížádostivé šampiony a přímý z kořisti po bitvě. Do toho jdeme hned. My si tady trošku posuneme, když tak něco doplníme, těch 8 statečných asi dáme dopryč. Já si myslím, že bude lepší, když tam budeme mít plný počet jednotek. Případně do těch dalších armád bychom něco dali, abyste měli třeba i vy na pojmenování pro vás. Tak. Projď úspěšně pokus o zavraždění, zranění nebo zabití. Tady jo, ale já se jako obávám, že tohle to nezvládnu. Negativní výsledek, nezdar hrdiny, zranění hrdiny. Jako zkusíme to. Neúspěch, no jo, jsem čekal. Tak, dám ti tady útok zblízka, doufám, že mi tady nepadne. Půjdeme sem někam, tady se trošku takhle připravíme, tohle já dám asi dopryč. Dáme sem ještě něco lepšího, dáme tam třeba ještě jedny ty halapartny, jak máme. Zbroj a štít, no, oni se určitě hodit budou, o to se nebojím. Tak, jdeme dál. Koukám, že už tady tvoří armádu, no, toho se obávám. A on zdrhnul. Tak, Reikland a Hochland teda uzavřel konfederačku. Já s tebou zalezu zpátky do armády a teď si nejsem jistý, jestli na ně půjdeme nebo ne. Pohyboj, dosah, příjmy ze síl srovnaných se zemí. Touhy temného knížete chceme. Tak, zalez tady do té armády. Tak, výborně. A co tady je teda? Tohle nás bude hodně bolet, ale... Skválně se podíváme. Tam nedošáhneš, to si děláš srandu. Takže ještě jedno kolo. To jsem tam mohl ještě plenit, já si myslím, že tam třeba dojdu. Trota tady zrovna máme. Tak, tohle bude asi peklíčko na zemi. A oni tam budou mít ještě podle mě posádku. Tak tady, panstvo, je možný, že ztratíme celou armádu. No to mi neříkej. Oni přepadli chaosáckou armádu. To si tam vypadá dobře teda. Tak, teď by mě zajímalo, z jaký strany půjdou. Jestli půjdou z jedný, tak ta šance tam nějaká bude, ale oni jsou, koukám, že hodně poblíž. Což nevím, jestli zrovna je to dobře nebo to špatně. A rozhodně vy pojďte je tady rovnou sekat. Jdeme. A s tebou půjdeme rovnou útočit sem. A ty tady zkus rovnou něco plácnout. Běž tamhle, pozor, hlavně ať se tady něco nestane. Tak, moment, potřebuji si to nějakým stylem zpomalit. To znamená, že s váma půjdu hned tamhle zautočit. Vy to zkuste někam dostat sem. Pryč. Výborně, my máme kanon úplně vzadu. Dostaň se sem nahoru a moment, tady máme trošku problém. Potřebuju se s tebou okamžitě někam dostat dopryč, někam pryč. Rozhodně někam pryč. Běžte mu tady zachránit život. A tady to vypadá jak, prosím tě, zbav se ho.
Zbav se toho trota. Vy mezi tím si tady ještě zkuste pohrát. A já věřím tomu, že to přepadení se vám nepovedlo. Já budu chtít ještě vám tady napáchat co největší ztráty, ale ty zdrhej. Ty rozhodně zdrhej, protože tohle to bude průser. Tak, pokračuj. Pokračuj, mi se vrátí tisíckrát, všichni to víme, všichni to známe. Tak. Tak. A ty klidně vylez tady nahoru. Pojď jim tady pomoct. Krysí zlobři, jo, ale hlavně ať se nevracej. Zapte ty důležitý postavy. Jak zabijete ty důležitý postavy, tak ta šance tam rozhodně je. Tak. Výborně, výborně. Zatím ztráty moc nemáme. To zvládnem. Výborně. A rovnou se tady pojďte připravit. Klidně pojďte po nich střílet. Zapte ho. Kde tam je schovaný uličník? Ty malá myško, vůdce smečky, prosím dorazit. Bacha na ty záda tady. Tak, dorazit. Potřebujeme to všechno pobít. Tak, vy pokračujte ve střelbě. Tak, super. Pojďte se taky připravit, protože ta armáda za chviličku je tady. Vy je tam nahánějte dál, ať se nevracej. A tebe si použijeme taky už sem někam dozadu a začneme se pomalinku připravovat. Pokračuj. Bacha tamhle ty práčata. Super. Takže tohle to máme. Pojďte sem rovnou. A vy pokračujte tady ve střelbě. Tady ty už se nevrátí vůbec, ale tamhle ty se ještě můžou, ty pacholci, vrátit. Wow, tohle to ne. Tohle to rozhodně ne. Tohle si nemůžeme dovolit. To kolik máte těch hlubinovek? Kolik těch hlubinovek máte? Je tady ještě něco, co se může vrátit? Ne, tady se nemůže vrátit vůbec nic. Dobře. Takže tohle to jsme zachránili. Tohle se ještě vrátit ale může. A ty se vrať zpátky k tomu svýmu kanónu. Tak, vraťte se zpátky. A já to udělám takto. Hele, vy pojedete tady na ten kopec ovládnout. Tak. Vás dáme sem. Vás dáme tady za ně. Ale ty to tady zkus vymlátit. A vymlaťte to tady. Jízdu máme tady takhle, jak ji dáme bokem. Vrátilo se něco? Ještě tamhle to se může vrátit. Co tady mají? Jo. Jedem. No a tohle to je taková moje oblíbená jednotka. A ty rovnou tam začni střílet. Že ty tam zatím nedostřelíš, viď? Ne. Tak ještě čekej. Ale potřebuju dvakrát halapartnu sem. Tak. Ale vás potřebuji stáhnout tady na tu stranu. Tebe dáme takto. Ještě tam nedostřelíš? Kam dostřelíš? Ještě troška. Ale vy jeďte. Rozhodně jeďte. Co tam je? Krysí zlobři, jo? Dobře, takže se pojďte ukrýt tady do toho lesa. Ještě troška. Tohle to bude trošku peklíčko, no.
počkáme, ještě trošku počkáme. Tak, běžte do nich. Tohle by mohlo být dobrý, tohle by mohlo být dobrý. Tohle to nám nějaký ty ztráty udělá. Tohle bude muset vymlátit, tohle bude muset fakt vymlátit. Jdi. Štěne tam úplně všechno. Můžeš už střílet? Ještě ne, jo. To je doba. Tak, podívejte se, jak to schytali. Ty halapartny, ty jsou úplně suproví. Tak, vymlátit to pořádně, aby to umřelo. A hlavně, ať se to nevrací už. Tak. Bezva. Tak, ještě tady ta strana. Tak, jak to vypadá s tebou? Jo, my je teď neuvidíme. To je chyba, tohle je chyba. Tak, co ta druhá strana? Hele, to už vypadá daleko, daleko zajímavější. Takže pojďte sem. Tak, zpátky. Potřebuju tady trošku to připravit, takže pojď sem. Pojďte tady do středu. Tak. A tak. A jdeme se připravit. Jdeme se na ně připravit. Ale ty klidně už začni střílet. Vůbec se toho neboj. Jednu halapartnu necháme tady. Tak. Co ta jízda? Jede? Hele, já jsem vám řekl, ať jedete, ne? Že se tam máte plahočit, jak po párty. Pokračuj, pokračuj, začni střílet sem. Tohle by mělo být taky v pohodě. Tak koukám, že máme takový trošku bordel v našich liniích, ale... Nádhera. Ale on ho nikdo takhle neexpil, oni mají tu regeneraci, pokud se nepletu, ne? Jo. Oni mají tu regeneraci. Výborně, teď se potřebuji ale věnovat tady té jízdě, protože tady to potřebujeme uhrát. Takže okamžitě jeďte. Jeďte. Tohle to je zrovna to, co já nemám rád. Takže prosím, běžte to vyřešit, laskavě. A tady ty jednotky vyšleme rozhodně dopředu. Žádný čekání, jdeme do nich. Krása. Tá, bych zrušit tady toho vojevůdce. Jdeme. Tak, super. Bacha na záda. Ten kanon, o ten nesmíme přijít. Bezva. Pokračujeme. Co tamhle vzadu? Tak, je to naše. Potřebujeme se dostat okamžitě sem dolů. A tady jsme to taky vymlátili. Já doufám, že se nevrátí už. Můžeš dokázat tady střílet? Jako moc se mi to tady nelíbí. Moc se mi to tady vůbec nelíbí. A potřeboval bych použít třeba tohle. Ne, to jsem nechtěl. Ne, to byla chyba. No, dobrý. Chtěl jsem to použít úplně jinak, ale co už. Tak, tady ztratíme asi spoustu jednotek. Tak, tady potřebuji z boku. Běžte dopředu. A ty začni střídat sem dozadu. Nebo tady taky pál klidně. A jedem. Dělej. Jeď.
Jeď. Jeď. No klidně pojďte sem, když tak obětujeme tu jízdu, to se nedá nic dělat. Paráda, tady se jim to rozpadlo, teď potřebujeme pokračovat v tomhletom ničení. Ne, vraťte se zpátky. Já mám ty splozence, vraťte se zpátky. Pokračuj, běž mu pomoct. Tohle bude trošku problém. Kanon, prosím, ať přežije. Laskavě se vrát zpátky. Stáhnout. Přišli jsme o jízdu. Ne. To si děláš srandu, my jsme ztratili kanon. Chaos is magic. My dark prince calls. I am Chandler. Exalted hero. Zruš to. No, tak tohle začíná se pěkně komplikovat teda. Ale jenom pěkně. Tohle byla chyba. Tohle byla fakt chyba. Vrať se zpátky. Teď mi tady chybí ty psy, no. Jeď. Výborně. Co ta jízda tady? Pojď ještě tady dát na ty koulometače. Celá jednotka byla vybita, to je super, to rád slyším vždycky. Tohle jste nečekali, co? Nádhera. To už si musí zdrhnout, ne? Ale toto nahání, to mě nebá. Tak. Super. Tak, ztratili jsme strašně moc jednotek, ale úplně moc jednotek jsme ztratili tady. Že jsme měli takovou brutální armádu, tak... Tak, pokračuj. Tak, pokračuj. Tohle bude hodně těžká. Tohle bude hodně těžký. Tá, já vím, že už jste unavený, strašně unavený, já to vím. Paráda, tohle jim zdrhá. Paráda. Yes, ale ten kanon, ten mě mrzí. 183 kg, já jsem si to nepohlídal, já blbec. To jako moc jednotek neměli teda, jako 401, 455, 370 ztrát jsme jim udělali, to žádná sláva teda, to jsem teda udělal úplný kraviny tady nejspíš. Ale ty střelci teda mi tam hodně nahňácali tam na ty místa. Ale to jsem si tady pokazil sám zase. Ten kanon jsme ztratili, ohněvou flusačku. Dane, promiň. Tak to teď budeme mít co dělat, aby jsme vůbec to město dobili, teda když už teda se tady máme trápit. Tak, dobrý. Tak oni se takhle rychle doplnili, to si děláte srandu, ne?
proč já v obléhání zrušil obléhání, no to se nedá nic dělat, no. Se nedá nic dělat, takže mi padlo tohle. A já nemůžu dělat kanón. Za jak dlouho budeme moci dělat nějaký kanón? Co pak tady máme? Vozy. Pekelný kanón, takže já chci nečistou výheň, aby jsme mohli dělat vozy, který potřebujeme mít. Dané, potom ti to přejmenu teda. O to se neboj. A rovnou ti tady ještě něco dáme. Hele, dáme ti tady náklady udržování velení. Dám ti tady síla zbraně pro spouzence chaosu a vyvolené. Pro válečníky chaosu. Abych ti spíš tady mohl dát ještě obranu. A tobě tady dáme hořící hlavu. Dáme tohle. Ruinův plamený meč. Dobrá panstvo, takže tady jsme teď utrpěli takový menší ztráty teda. Trošku jsem se zapotil, kanon jsem tam prostě pokazil. To mě bude ještě mrzet, nevím jak dlouho. Ale já teda doufám, že se vám dnešní díl líbil a uvidíme se zase příště. Ahoj.